lidi, vítám vás u nového videa a dneska jsem se rozhodl, že začnu, ne, žádná série nebude, vole, zapomeňte na to, rovno na to zapomeňte, ale řekl jsem si, že když jsem se koukal, že na Brotolog jsem se koukal, že dneska, v sobotu 19.12.2020, má být v shopu nový brawler v shopu a má být zdarma. Říkám vám zdarma a mezi tím, co jsem tu hru nehrál, což je tak 4 měsíce, možná víc ještě, ty vole, tak tady přebyl Byron a Low, Ember a Colette. To jsem to už potom nehrál, vole. Nebo Colette jsem ještě možná viděl, ale potom Ember, nevím, kdo to je vůbec, ty nevím, kdo to je, káma. A jo, takže jdeme se podívat do shopu a vidíme tady novýho brawlera, jmenuje se Edgar. Neznám tohohle brawlera. Vypadá to, že má být v epický raritě, že to je takový fialový. Kdyby to bylo zlatý, tak asi by to bylo legendární, ale jakože epický, tak to nevadí. A my si ho společně budeme vzít. Samozřejmě potom se zkusíme s ním pár her, protože mě zajímá. Ale už to nechci okecávat, takže 3, 2, 1, teď. Kámo, ten vypadá jinak hustě. Cože? Koukejte, nebo na ten obličej prostě je to prostě naštvaný kluk, nebo prostě dítě, naštvaný dítě, ale že miluje parkour. Zajímavé. Mluvám se za překlad, ale můj překlad je hrozný. Ale máme ho, dámy a pánové. Kámo. Tak ten vypadá mega. Ten vypadá mega. Dáme se s ním solo showdown. Kámo. Tak ten vypadá jinak hustě. Jdeme se s ním zkusit pár her. Protože ho chci zkusit. Protože jsem za něho nehrál. Ani jsem za něho netrainingoval. Takže absolutně nevím, jak to bude fungovat. Ale doufám, že se to načte, ty vole. Prosím, ať se to načte. Já nechci tady čekat, vole, 2 hodiny, než se to načte. Blbej loading, co s tím je? Nějaký blbej loading, vole, co je? Proč to nejde? Kamo, proč to nejde? Proč se mi nechce načíst hra? Proč se nechce načíst hra? Mně se reálně nechce načíst hra prostě. Co je? Wi-Finu mám. Tak halo, kámo. Je to rozbitý náhodou, jako? Jakože bych chtěl toho brawlera jako vyzkoušet, bych byl jako hrozně rád, jo, jenže mi to ta hra asi nedovolí. Ježiši Kriste, no tak počkejte chvíli a... Ježiš, já to musím restartovat, ty vole! Dobrá, jsem zpátky, asi po hodině jsem tady zase zpátky a doufám, že už to bude fungovat, protože jestli to už teď nebude fungovat, tak já už nevím. Zkoušel jsem jednu hru, jenom jednu, jo, ale to bylo ještě před tou hodinou a to se mi to načetlo jenom jednou, potom jsem zkoušel ještě několikrát a nefungovalo to, takže to bylo docela blbý, ale my jdeme na to, jdeme si dát solo showdown. A no jsem si toho brawlera nevyzkoušel, protože jsem sice vyhrál, ale jdeme rychle tady pro čestky. Ty vole, uhni. Jdi pryč. Boom, let's go. Jdeme na to. Tak, boom. Už mám nahranou útinu. To se mi líbí. Edgar je hrozně rychlej, kámo, takže docela easy. Musí tady být prostě robot, to by nebylo ono, že jo, to je v pohodě. Kámo. O co ti jde? O co ti jde? O co ti jde, Daryle? Au! Ne! Pryč! Radši uteču. Nechci se nechat zabít. Ještě mi to přidalo. Dobrý, Rick, pohoda, au! Šmitský robot, nebaví mě. Jo, zachraň mě, děkuju.
Jo, zachraň mě. On umře robotem. Jo, my. Chudák, on umře robotem. Jako vážně. On vážně umře robotem. Ale abych vám řekl pravdu, tak se mi s tímto brawlerem hraje docela dobře, jo? Nekecám vůbec, jako nekecám, jo? Jako myslím, že je takhle nahantím hodně pohárků, ale jdeme ještě víc her, protože s tím brawlerem se mi fakt hraje dobře, když je hrozně OP, mi přijde. Docela OP, když je to zdarma brawler, tak je docela OP, ty vole. Nebudu kecat. Hej kámo, hej bule, čau. Tak čau, umři. Bude mě to ještě healu, když ho dohojo, když ho mátím. Tak to je dobrý, ani když nemám star power. OK, to je hodně dobrý. A vyprostřed nikdo není. Oh yes. Se mi líbí. Jo, můžu také nečít ty věci česky. Tak pohoda. Jde v klidu, že jo, tak jako. Mě to nevadí, jestli tady budu jezdit. A co teď uděláš, viď? Hopla, ahoj, tady jsem. Hej, co dělá? Ahoj, Darile. Jak se máš? Máš se dobře? Vypocen. Hopla. O, kámo, to je mega. Nazdar. Ahoj, robote. A já tě zabiju v pohodě. Jo, jo, já ti nemám s tebou žádný problém. No, pohoda. Kde je ten brolíček? Haló? Kábu? Kam jsi se schoval? Sám mě štveš takhle. Proč se schováváš? Ještě rosa, jo? Kamo? Nechci to dobrý takhle tam zůstávat, ale... Tak čau. Tak se měj krásně. Jo. Tenhle brawler vám řeknu, že je snad skoro nejlepší, protože fakt se mi za něho hraje upřímně dobře a chce se mi za něho hrát furt dokola, ale... Ještě si dáme tak jednu, dvě hry a bude to pohoda. Konečně jdou ty servery, oni byli prý spadli nějak servery. Nebo něco, že padaly servery a tak všem youtuberům, co to streamujou. Takže jim to padalo a teď to funguje. Takže... Ty vole. Pod sem, kámo, tak ty mi budeš dávat damage, vole. Ty mi budeš dávat damage. Ahoj. Ne. Takže tohle bylo těsný. Ona se mi nabíjí automatická ultina. Kámo, tak tenhle brawler je... O, ty vole, tak ten je OP. Tak ten robot vám říkám, že je OP. A proti mě jde asi Nita, když tady vidím toho medvěda. A nebo to ještě z jiného zápasu. Sia! Umři! A co ty medvídku? Já jsem to nevyhrál? Jo, vyhrál jsem to. Ale mě se to nějak vyplo, takže nevadí. Ale dámy a pánové, názor na tohohle brawlera mám velice vysoký, takže dávám jemu tak 9,5 z 10. Samozřejmě nějaké nevýhody tam má, ale samozřejmě tohle brawlera doporučuji si vyzvednout, protože je to free, takže každý ho musí mít, sakra. Kdo teda hraje Brawl Stars samozřejmě, ale jakože já už to teda moc nehraju, ale jelikož jsem chtěl tohle nového brawlera vyzkoušet, tak jsem radši chtěl, abych z toho bylo video. Takže určitě mám 9,5 z 10 tomuhle brawlerovi. A doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, nezapomeňte tady zanechat like. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, samozřejmě možná i z Brawl Stars, kdo ví. Takže se mějte krásně, no a zatím čus.